Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych uvedl světovou premiéru. Něco úžasného, výjimečného, neuvěřitelného. Něco, co jste ještě nikdy neviděli ani neslyšeli. Největší přehlídka hvězd světového showbiznesu. Obrovská megashow. Abeceda hvězd. Dámy a pánové, je to neuvěřitelné, ale sami se zanedlouho přesvědčíte, že všechno má ve svých rukách jeden jediný muž. Muž, který vám doslova vyrazí dech. Dámy a pánové, Vladimír Hron! Dobrý večer. Dobrý večer. Dámy a pánové, během půl hodiny uvidíte tady na pódiu celou abecedu hvězd světového popu. Se svými největšími hity se vám představí 25 zpěváků od A do Z. Ale pozor, stanovili jsme velmi přísná pravidla. Vše se musí odehrát tady na pódiu před vašima očima. Vláďa smí pouze tady za tu plentu, ale i tam ho bude sledovat naše televizní kamera. A to, co je nejzajímavější, přichází nakonec. Vše musí být zpíváno live neboli živě. Tady je mikrofon, tady je hlas, to je Láďa Hron. Zkouška proběhla. V pořádku, můžeme se do toho pustit? Ano, žádný Výborně. Problém. Tak. Abecedu hvězd otevírá svým chraplavým hlasem jazzová legenda Louis Sečmo Armstrong. I see trees of green, yes, this is red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, zazazaz, I think myself, what a wonderful world. Oh yes, zazazaz. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. Díky, Sečmo. A zpátky do Evropy. A pojďme přímo do kolébky Chanson do sladké Francie. Mezi takovými jmény jako Muriel Mathieu, Edith Piaf, Charles Aznavour se zjevuje muž, který svým nenapodobitelným projevem upoutal celý svět. Dámy a pánové, enfant terrible francouzského šansonu, Gilbert Bécaud. Était blanche, la neige faisait train de tapis, et je suivais par ce froid dimanche Nathalie, Nathalie. Merci, merci beaucoup. Gilbert Bécaud. A jsme u písmene C. Přesouváme se do klimatických lázní v italském San Remo, kde právě probíhá nejstarší evropský písňový festival, na kterém samozřejmě nesmí chybět jedna z největších hvězd italské populární scény. Píše se rok 1983 a vítěznou píseň tohoto ročníku vám přichází zaspívat Toto Cutugno! Ciao, ciao, ciao! Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono l'italiano. Italiano vero. Ciao, grazie, ciao, ciao.
písmenem D přichází muž, který s kytarou v ruce obešel celou Ameriku a jehož písně si získaly srdce lidí po celém světě. S nesmrtelnou Blowing in the Wind přichází Bob Dylan. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the wife have sailed before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Thank you. Thank you, Bob. Bye-bye. Bob Dylan. Písmenem E přichází jedno z největších překvapení naší megashow. Je to muž, který vlastní největší sbírku brýlí. Patří k největším hitmakerům světa a podle britského bulvárního tisku je údajně i nositelem největšího počtu nastřílených vlasů. Dámy a pánové, přichází mistr Elton John. You were the greatest of blisters where lies were torn apart. You called her to a country and you whispered to those in pain. Now you belong to heaven where the stars spell out your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never faded with the sunset when the rain set in. And your footsteps will always fall here along England's greenest hills. Your candles burned out long before your legend ever. Thank you! Thank you. A jsme u písmene F. Ladies and gentlemen, time to relax. Relax, relax. Jedna z nejpopulárnějších písní 80. let, Relax se skupinou Frankie Goes to Hollywood. Good swamp, tell me now. Well, oh, oh, yeah. No, I'll relax. Don't do well when you wanna go to well. Relax. Don't do well when you wanna come. Relax. Don't do well. Sick of two air, relax, don't do air when you wanna come. Come when you wanna come. Oi! Frankie Goes to Hollywood. Opravdovou explozi hudebního stylu, kterému se začíná říkat disco, způsobuje v 70. letech film Horečka sobotní noci. Snad nejslavnější filmovou píseň Staying Alive přichází zaspívat člen sourozeneckého tria Bee Gees Barry Gibb. Shaking and staying alive.
A teď, dámy a pánové, trochu starého, dobrého rock'n'rollu. S písmenem H přichází muž, který rozpoutal rock'n'rollovou mánii po celém světě. S písní Rock Around the Clock přichází Bill Haley. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on and join me, hon. We're gonna have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. Rock, rock, rock till the broad daylight. Rock, gonna rock around the clock tonight. Bill Haley. Písmeno I nás přenáší do země koridy a flamenga. Ze žhavé španělské půdy přichází muž, který svlékl fotbalový dres, aby se stal pěveckým idolem žen po celém světě. A protože rodinná tradice pokračuje, nepřijde sám. Dámy a pánové, Julio a posléze Enrico Iglesias. Sé que nunca volverá. Yo esperaré una eternidad. Y si alguna vez te acuerdas y quieres volver, aquí estaré a ti. Igual que ayer. Bailamos, let the rhythm take you over. Bailamos, te quiero. Amor mío, bailamos. Let the rhythm take you over, bailamos. Te quiero, amor mío, te quiero. Gracias. Písmeno je skrývá další velké překvapení. Je to pěvecká hvězda první velikosti, která svými skandály neustále šokuje světovou veřejnost. Miluje zvířata, děti a stejně jako já božskou Liz Taylor. Geniálně zpívá a ještě lépe tančí. Ano, dámy a pánové, přichází král popu Michael Jackson! She says, I am the one, ooh, the kid is not myself, ooh, ooh, ooh. She says, I am the one, the kid is not myself, hee, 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 ooh, I love you. Michael Jackson! S písmenem K se dostáváme k největšímu idolu dívčích srdcí poslední doby. Nejprve exceloval v irské chlapecké skupině Boyzone, ale potom se vydal na solovou dráhu. Dámy a pánové, Ronan Keating! It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't
can't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. When you say nothing at all. Thank you! S písmenem L se vraťme na začátek 70. let. Legendární Beatles se sice rozcházejí, ale i jako soloví interpreti nadále září na hudebním nebi. S písní Give Peace a Chance, která se stává nejslavnějším protest songem století, přichází John Lennon. All we are saying, come on, is give peace a chance. Everybody, come on. All we are saying is give peace a chance. Peace, love! John Lennon. A pojďme dál k písmenu M. Z bohaté nabídky interpretů jsme nakonec vybrali hvězdu největšího kalibru. Sympatický knírek a hlas, při kterém tuhne v žilách krev. Freddie Mercury. Oh yes, I'm the great pretender. Ooh, pretending I'm doing well. Ooh, my need is such, I pretend too much. I'm wearing my heart like a crown. Thank you. Písmenem N si připomeneme jednu z nejslavnějších písní pro zamilované. Píseň, při které jste možná i vy říkali své miluji tě. Dámy a pánové, z písní Love Hurts přichází zpěvák skupiny Nazareth. Jedním z největších talentů rock'n'rollové éry je bezesporu muž, kterého ukrývá písmeno O. Připomeňme hity jako Blue Bayou, anebo slavnou Pretty Woman, se kterou přichází Roy Orbison. I don't believe it, you're another true. No one can love
V rock'n'rollové éře ještě zůstáváme, protože pod písmenem P se skrývá snad největší hvězda rock'n'rollového nebe. Dámy, připravte si kapesníčky, pánové na kolena. Přichází král rock'n'rollu Elvis Presley! It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be delayed. It's now or never. My love almighty. It's now or never. My love almighty. Thank you! Thank you! V 70. letech věnoval skladatelský tandem Chip Chapman jeden ze svých největších hitů sympatické zpívající baskytaristce z Velké Británie, která svým dravým projevem uchvátila celou Evropu. Dámy a pánové, přichází temperamentní Suzy Quatro! When I see you before on the discotheque floor, you were driving me out of my mind. Oh, but I could explore, I saw something more in your eyes. Come on! You can't give me love. If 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 you can't give me love. Thank you! S písmenem R si připomeňme skupinu, která se svým hitem Mama Maria dobila doslova celou Evropu. Přichází fenomenální italské trio Ricky e Poveri! Un gatto bianco con gli occhi blu, un vecchio vaso sulla TV, nell'aria il fumo delle candele, due guance rosse, rosse come mele. Hai finto contro la gelosia, è una ricetta dell'allegria, legge destino ma nelle stelle, e poi ti dice solo cose belle. Mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, ma. Grazie! Ricky e Poveri. Dámy a pánové, viděli jste krále popu, krále rock'n'rollu, ale tou skutečně největší hvězdou showbiznisu 20. století je muž, kterému ve státech říkali familiérně Frankie Boy. Ano, přátelé, písmeno S reprezentuje nesmrtelná legenda Frank Sinatra. Town blues are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. And if I can make it there, I'm gonna make that anywhere. It's up to you, New York, New York, New York. Thank you. Rychlé auto, krásná dívka, hřeben v kapse a mastná hlava. To jsou v naší megashow symboly písmena T. Kasovním trhákem té doby se stává muzikál s příhodným názvem Pomáda, ve kterém tak úžasně zpívá a tančí John
Travolta! What is called is automatic. It's systematic. It's hydromatic. What's grease lightning? A matter overhead, lifters and cars on a router, yeah. Keep talking, whoa, keep talking. Fuel injection coddles a roll and a riser, yeah. I couldn't get the money with the four speed and the flow. I know they left the door. I know that it's a show. Data lights and triple grease of lightning. No, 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 no. Grease lightning, a go get the four oh why. Grease lightning, go, grease lightning. Go, grease lightning, a go, so never get that dry. Grease lightning, go, grease lightning. Take some cream and take some cream. The grease of lightning, no, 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 no. John Travolta! A jsme u písmene U. Přichází rocková legenda, která slavila úspěchy po celém světě s písní Lady in Black. Uriah Heep! She came to me one morning, one lonely Sunday morning, her long hair flowing in the midwinter wind. I know not how she found me, for in darkness I was walking, and destruction lay around me from a fight I could not win. Come on! TV patří skvělému autorovi a zároveň interpretovi písní jako You are the sunshine of my life, nebo Ma chérie amour, Ebony and Ivory, nebo I just called to say I love you. Dámy a pánové, přichází Stevie Wonder! No New Year's Day celebrate, no chocolate covered candy hearts to give away, no first of spring, no song to sing. In fact, there's just another ordinary day. I just say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean dokonce abecedy zbývají pouhá dvě písmena. Hvězdou britského popu 80. let je bezesporu zpěvák, na kterého bychom rozhodně neměli zapomenout. Písmeno Y reprezentuje Paul Young. We're living in the love of the common people, sparse really hard of the family man. Daddy's gonna buy you a dream that glint to. Mama's gonna love it just as much as she can. Living in the love of the common people, spots really hard of the family man. Daddy's gonna buy you a dream that glint to. Mama's gonna love it just as much as she can. And she can. Jdeme do
finále naší jedinečnou mega show, náš neuvěřitelný hudební maraton, naší úžasnou abecedu hvězd uzavírá překvapivě písmeno Z. Přichází Cukero. Where is the child sleeping here in my bed? Where are the words to say what's left unsaid? Yeah, I've been waiting, I've been lying here beside you. Tom! A nyní jedno překvapení nakonec. Speciální host. Luciano Pavarotti. Vladimír Hron a jeho abeceda hvězd!